třeba hlavně za celý náš klub popřát, aby se vám ve škole líbilo a aby se tam hlavně chodili rádi, protože to je asi to nejdůležitější. A rodičům hlavně hodně se svojí lidi, protože to sama asi budou potřebovat. Takže děkujeme. No, tak vítali jsme tady prvňáci, popřáli jsme jim, ať se jim ve škole daří a teď už tam jsou ve třídách a už se asi učí číst. Tak nějak matně si ještě vzpomínám na nějaký střípky, probíhalo to asi podobně, neměli jsme tenkrát takovýhle velký zahájení, jak mají tady to šerpování a takový, ale měli jsme to všechno nachystané na stolech ve třídách, kde byli rodiče a přivítala nás paní učitelka. Tak my už jsme se jim to snažili prvňákům popřát ve třídách, hlavně aby se jim ve škole líbilo a aby tam chodili rádi a ještě jsme popřáli rodičům, aby měli trpělivost s dětma. No, tak uvedli jsme prváčikov do tried a popřáli jsme jim všechno dobré do, jako do školského roka, nech se jim darí, nech jich počúvají učitelky. No a nech to vydrží, ano. Spomínam si doteraz na to, lebo vždycky som sa tešil, že budem konečne vedieť čítať a že budem vedieť, kde kto má v paneláku zvonček, takže na to som sa vždycky tešil. Tak samozrejme rodičom veľa strpenia s deťmi a deťom proste nech si to v tej škole vlastne užijú a nech ich počúvajú učiteľky.